Zdravím vás, přátelé, dlouhého chladného kouře. Konečně se mi podařilo udělat další video, takže snad už je to konec mých youtuberských prázdnin. Takže zase proběhlo několik akcí. A zase byly nějaké novinky, takže jedna z prvních, co bylo zásadní, vlastně odešel mě původní digitální fotoaparát, tak jsem koupil druhý. Tentokrát to bylo od Canonu 200D, které už umí Full HD video, to už možná uvidíte v tento videu ten rozdíl oproti tomu předchozímu, kdy ta kvalita by měla být lepší. Ještě vám tady můžu ukázat, že vlastně detaily, co bude na ruky, tak bude ještě z mobilu, tak jak předchozí video. A jinak celkový záběr by měl být z fotoaparátu. Takže to snad bude lepší. No, vzhledem k tomu, že jsem koupil nový fotoaparát, který umí Full HD video, tak se naskytly příležitosti. Normálně se staly, že bylo naše další zámecké fotosetkání, setkání fotografů, vizážistek a modelek, kde se oblékali do stylových šatů. Fotilo se na zámku, v zahradě, tentokrát to bylo ve Slavkově. No a odřekl nám z časových důvodů kameramán, takže to dopadlo tak, že celé zámecké setkání jsem vlastně odtočil já, pak jsem udělal vlastně střih a dal to nějak dokupy. Takže tím to začalo, že vlastně asi fotoaparát jsem měl týden nebo 14 dní a už jsem začal dělat videa. Takže potom už jsem koupil stříhací program. No a potom, nebo ještě předtím se podařilo vlastně v květnu, jak byl konvoj osvobození v Plzni, tak mě vzal kamarád sebou, tak jsem vzal samozřejmě do Plzně i můj fotoaparát Foycolander Bessa. Takže nějaké fotky jsem udělal na to, to bych měl ještě dokončit video, včetně zpracování filmu. Takže když to půjde, tak bych dokončil video. A byla taková super věc vlastně, že jsem mohl být mezi dobovými vojákama v uniformě. No a nejlepší gol byl v tom, že vlastně jeden den říkám, že bych si tam v Plzni koupil nějaký tabák, tak jsme hledali trafiku, jenom tak pro představu. Na fotce to nemám, ale 5 lidí v uniformě na poslední čas otevření, vlastně asi tak měli jsme na to 4 hodiny, než obchody zavřou, tak 5 lidí obíhalo kolem Křižíkových sadů a hledalo trafiku podle GPSky a podle internetu. Takže 5 lidí v uniformě, včetně kvéru a tak. No a nakonec to dopadlo tak, že jsem tam koupil Peterson Deluxe Mixer, který jsem měl akorát vzoreček předtím. A ten si nacpu do linky. Takže to byl další projekt. Nějaké fotky bych měl dát také na YouTube, něco bude na stránkách. Krásná vůně. Něco bude na stránkách, mezi tím vlastně byl sraz youtuberů, ten jsem nestihl, ale děkuju Laďovi aspoň za to, že mi koupil vlastně klubový tabák, zařídil a ještě do zásoby 2 pixle Peterson Deluxe Mixer. Takže teďka asi mám na další rok favorita mezi tabákama. No a takže bude co kouřit. Samozřejmě přes léto byly nějaké možnosti kouřit, ale dopadlo to většinou tak, že to bylo za odměnu, když byl chvilku čas. Takže to bylo akorát tak sednout si venku na dvorku
po dořech, dát si kafe a k tomu dýmku. Takže to jsem tak jako trošku sobecky, že jsem seděl pod ořechem a dýmal dýmku a video jsem nedělal, ale zase jsem potřeboval si odpočinout, takže snad příště bude nějaká možnost další. Bohužel práce bylo tolik, že to bylo většinou až tak na večer, světla pomalu a ten mobil to nestíhal. Tak, no, tak uvidíme teďka. Úžasné. No a mezi tím byly další věci, kdy se podařil výlet do Francie. Tak jak jsme byli loni v Itálii, tak jsme letos vyrazili do Francie, do Provence. Potom zpátky jsme se vrátili přes Itálii. Takže z Francie mám plnou kartu videí a fotek, což bych potřeboval dát taky dohromady. Snad teď přes zimu na to bude času, takže to bych přidal další video na YouTube. Měl by tam být trošku postup, jakým jsme cestovali, kudy kam. Vzhledem k tomu, že jsme jeli jsme vlastním autem a spali jsme také v autě, tak jsme dělali jsme zastávky podle aplikace na camping. Park for Night se to jmenuje ta aplikace, výborná věc, kde je vlastně na mapě ukázané, kde můžete zastavit a kde ne. Kde se dá přespat, kde se dá nabrat voda nebo vypustit jako technická voda z karavanu. No a vzhledem k tomu, že my jsme jeli jenom autem, takže jsme nebyli tak vidět, takže vesměs jsme mohli zastavit, dá se říct, i tam, kde s karavanem se normálně zastavit nesmí. Takže tam bude hromada dalších záběrů. Zkusím vám sem něco přidat, aspoň ochutnávku. No, ještě se vrátím k té Plzni, už byla nabídka, jestli bych nejel zase tento rok, trošku rozeženu dým. A takže vypadá to tak, že bych jel i letos, to už zkusím vzít i zrcadlovku, abych udělal video lepší. Předtím jsem tam akorát měl mobil, takže zase jsem nechcel, aby to bylo moc vidět jako novodobá technika v ten táboře. Takže to jsem vůbec neřešil a stejně nebyla technika, takže to bylo jenom tak jako výlet. Spolehal jsem spíš na starý foťák a na fotky z filmu. No a hned co by byla další spolupráce s vinařstvím tady s jedním, nebo dokonce dá se říct, že s dvěma současně. A to jedno vinařství, tam jsme začali dělat trošku rozsáhlejší videa. Ještě vlastně konkrétně z celé výroby a postupu a tak dále, takže to je na delší dobu projekt. Měli jsme u toho ještě finalistku Miss 2017 Markétu Matoušovou, takže s ní jsme dělali takové pár záběrů na Hradišťku. Takže to se ještě tahne a bude to asi pokračovat, takže mezi tím některé věci končí. Vzhledem časových důvodů ukončuju linkování veteránů, takže
že vlastně na to není moc času, je to problém. Takže z toho důvodu to ukončím, i když trošku nerad, ale je to i o přístupu těch majitelů, jo, že vlastně nedá se dohodnout na čase, jo, nemůžu to natahovat, nejde to jinak, takže to končí. No a teď vlastně díky tomu bude zase víc, snad víc času na videa, jak komerční, tak vlastně dýmkařské, to by bylo fajn, kdyby to tak vyšlo. Takže to bych chtěl. No a k tomu se ještě váže další věc, došlo mi do mailu, určitě vám taky, že je aktualizované nastavení při uploadu videa na YouTube. To jste určitě postřehli, že nám v nastavení přibylo tlačítko, jestli je vhodné video pro děti či nikoliv. Dokonce se tam dá nastavit ještě věk. Takže já si počítám, že všechny videa, včetně těch starých, po dýmkách, že asi tam budu muset nacvakat, že to video není vhodné pro děti, protože vlastně kouření, alkohol, no měly by tam být i asi pravděpodobně nože a zbraně. To asi videa pro děti nebudou, takže je to zase takové trošku další omezení ze strany YouTube. Uvidíme, jak to půjde. No a zakud to půjde, tak to půjde. No až to nepůjde, tak buď se to přestěhuje. Počítám, že komunita se přestěhuje na jiný kanál nebo nějakým způsobem. Protože se mně zdá, že to omezení už je strašně veliké. Zase na druhou stranu. Děti tam hodně. Vím, že kolikrát děti sledují, jak někdo něco dělá z plastelíny nebo hračky animuje a takovým způsobem dělá videa, seriály. Takže to bude asi na jednu stranu dobré, že už vlastně tam bude štítek, že to není vhodné pro děti. Nedíval jsem se ještě ze strany sledujícího, jak to vypadá. Zatím jsem to zkoušel jenom na několika videích, nebo našich videích, že jsem to nacvakal, že to není vhodné pro děti. Hoďte mě ještě vazbu na to, nebo video, udělejte, jak to budete řešit vy. Jestli to taky pozapínáte, nebo jakým způsobem, jak to budete dělat, řešit nebo neřešit. Takže uvidíme, jak to půjde dál. No a to je asi tak všechno, jinak odkazy na ty nové videa, potom zpětně přidám tady pod video. Určitě si přidejte odběr, protože zase budou nějaké videa z fotek té druhé světové války. Mám něco teďka, pár fotek, co jsem nafotil ve Strážnici ve Skanzenu z první světové války, ale to je spíš jenom tak dokumentačně, že jsem dofocoval film s tím, že jsem nešel za pásku, takže to jsem byl jakože normální návštěvník, ale dofocoval jsem film, tak snad se vám bude něco z toho líbit. Nevím, slyšel jsem, jestli to náhodou nebyla poslední akce, nebo že prý tento, nebo příští rok v Toskanzenu ve Strážnici nebude ta předváděčka. Tak aspoň bude Plzeň, jinak plánujeme další projektory s kamarádem. Uvidíme, jak to dopadne, zatím je to tajné, přísně tajné, takže zatím je to ve fázi nápadu a předběžného plánování a organizování. Pokud to vyjde, zase by to mohlo být super akce s pozvánkou, když vyjde, zase bude možná i z toho video. Takže uvidíme, jak to půjde dál.
máte na co těšit. Takže doporučuji, dejte si odběr. Jestli vás zajímá analogová fotka, vojenská tématika nebo dýmkaření. Ještě bych chtěl zmínit, přemýšlím, že bych udělal takový seriálek o starých fotografiích při dýmce. To už by se mohlo... Už zase by mohl být další díl o různých fotografech, hlavně těch starších, analogových, co fotili dřív. Teď jsem byl na výstavě Helmuta Newtona a mám pár oblíbených fotografů, takže bychom mohli, nebo bych mohl udělat takový pokec na video, takový podcast s fotkama těch fotografů, tak uvidíme, jak to půjde. Já vás všechny zdravím, mějte se krásně, užívejte pohodu. Když to bude bez videa, ale snažte se, ať se máte dobře, v klidu, v pohodě. A dlouho. Tak zatím ahoj.